Ahojky světe, ahojky krasavice a fešáci, já vás srdečně vítám k dnešnímu dalšímu tutoriálu s účesem. Přáli jste si tady hodně často účesy na léto a já si myslím, že na léto se ideálně hodí různé spletené účesy a různé drdůlky, kde máte vlasy z obličeje a pryč z krku, abyste se nepotili, zvláště když je velké horko. A toto je jeden z takových jednodušších drdůlků, přestože to vypadá komplikovaně, už jsem vám to ukazovala na Instagramu, takže my se do toho hnedka pustíme. Vepředu si oddělím dvě sekce vlasů, které sahají až po uši. Vezmu silnější pramen, rozdělím ho na dvě části a začnu je motat kolem sebe. Vždy, když se dostanu trošku dále, přidám ze strany pramínek vlasů a takto se dopracuji až k týlu. V této oblasti vezmu nějaký buď skřipec, anebo nějaký klip a vlasy sepnu tak, aby se mi nemohly rozpustit. To samé teď udělám na druhé straně hlavy, to znamená zase rozdělím na dva silnější prameny, začnu je motat kolem sebe a přidávat vždy pramínek ze strany hlavy. Na týlu sepnu všechny vlasy gumičkou. Vlasy z zadní části hlavy potom tak trošku povytáhnu, aby ten drdol nebyl takový až moc upláclý u hlavy. Ohon rozdělím na dvě části a začnu je motat kolem sebe. A to vše potom stočím do drdůlku. Vždy si beru do ruky ještě druhé zrcátko a podívám se na vlasy zezadu, jak vypadají, jestli je ten drdol v tom místě, kde ho chci mít, a pak vše sepnu sponkami. Pro větší objem trošičku vlasy povytahám na různých místech a pokud je třeba, ještě přidám nějakou tu sponku a pak už je účes hotov. Rozhodně je jeden z mých oblíbených účesů, protože jde velice rychle, není to nějak komplikované a stačí k tomu opravdu jenom gumička a pár sponek a jste hotovi. Tak mi dejte vědět, jak se vám účes líbil, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte na paleček nahoru a nebo na komentář. Jestli jste tady noví, tak vás srdečně vítám a moc by mě potěšil váš odběr. A jestli máte chuť, můžete to také stavit na mých webových stránkách, na mých facebookových nebo instagramových stránkách a k tomu všemu najdete odkaz v info pod videem. Společně s několika přehrávacími listinama, kam ukládám různá účesová videa, můžete to tam podívat, třeba tam najdete ještě nějakou inspiraci ze starších videí. A já vám moc děkuju za sledování, přeji ještě krásný den a budu se těšit na příště. Čau!